Ale jídlo. Ale mucha. Nebylo jídlo. Bacha, tady ta se ti přitiskne na ksich a bude tě chtít zožrat. Já už chcípám, ale skoro na papu. Tak já jdu na zpátek. Co je 33 melounama? Já mám 4 hamgrebary. Já mám -3, ale minus. Ale dřevo. Jo, dřevo na těžit. Mám 25. Jo. Ale já ten poslední hangrebar využiju k tomu, abych doběhl co... Jo, já nevím, kde je tady ta díra. Někde tady toho krafťáku. Já mám... Ale já... Jsem skoro nahoře. Čau, Dynamo. Co to tam je? To je voda? To je voda. Na. Jaj, to vypadá strašně pop. Chvilku. Rozdělím na 3. Tady máš čtvrtku, tady máš čtvrtku. Každý má 11 melounů. Jak to mizí, když to papáš. Natěžte hlínu. To tady asi nebude, co? Tady ne, no. Ubídujeme se tady, nebo půjdeme někam jinam? Pozor, láva. Lava. Chci se ubydlet tady? Oklid, jo. Máš tu vodu? Já vodu nemám, protože bucket dal tobě. Pruser. Druhá. No. Dvoubedna. Počkej, jo, brbo. Díra. Tak, tohle. Hodně koble mám. Někdo mě viděl. Kdo mi tady zničil tu dýnu? Kdo mi tady zničil dýnu? Tak počkej, teď potřebujeme vodu, ještě den. Ještě den, já jsem venku ještě. Ok, tak já tady tady do toho lava půlu vrátím tu lavu, co jsem tu vzal. A běžím dolů pro vodu. Já si nechám 3 melouny, abych mohl udělat papu. Zasadit melouny. Jo, já jsem tady zase na druhé straně jsem. A na honbě za něma zase. Ale to je úplně ta voda. Jo, já jsem to vzal. Z dálky to vypadá jak alobal ta voda. Ale zblízka. Co to jako? Tak, a jdu těžit. Je další melouny. Melony. Juchu. Zatím ne. Aspoň je zasadíme, víš co? Jenom herobrant. Já mám tak. Dřevo a tyčky přesně na to, abych udělal motičku. Akorát já udělám kamennou a ne dřevěnou, že jo? Protože nejsem opice. Je, další melouny. Jak vypadá den? Je už skoro, nebo ještě ne? Už skoro bude pryč, no, den. Tak to, aby se začal vracet, že? Aha. Yeah. Jo, ale počkej. Já tu farmu, no? Na tu věž mám daný waypoint, jo? Kdyby náhodou. Na jakou věž? Říkám, že jsem našel věž. Okay. Ale že tam nechci jít sám. Jděte tam, no. Jestli to bude to, co si myslím, tak tam chodíme hlavní tým. Holy shit, ne, utíkám.
prdele, do prdele, do prdele, do prdele! Už je noc? Co Ano. to bylo? Mám iron. Ono něco hořelo, vypadalo to jak zombík místo, který běží, ale místo hlavy má kytku. What the fuck? Tak. Mám iron. Já už jsem v minusu? Ale No já bych šel do báze být váma, takhle začne peklo. Já jsem doma. Já jsem A doma. do prdele. Ale já ne. Poslal jsem obou vám po tu, jo, fotku, co jsem myslel. OK. Ale já vidím úplný hovno, když nemám ty torče. Dělej. Vydám, to dáš. Kde seš? No, Už začíná za Dole, Tak dole. já vím, já už za chvilku tam, já už jdu poté. Nahoru. Jo, aha. A tam je normální biom, nechceme jít pak tam? Já jsem v něm, no. Jsem byl v něm, pro melouny. Blood Moon. Já hovno vidím. Blood Moon, bacha. Už je třetí Ne. den, oni jsme... Dynamo? Jo, Delej. kam já hovno vidím. Snažím dostat tak nejrychleji můžu. Delej, Dynamo, umřeš. Říkám, že já hovno vidím. Já taky. Umřeš! Já umřu. Já jsem Oh. si dělej. Oh. Ať mi melouny nějaký, je zasadě. Tady máš tak melounu, ty. Jaj. Pro každého mám stak. OK, já už jsem tady začal business. Aha. Já už jdu dolů. Já nevím, Dívej se, co mám. budu potřebovat. A přesně se někdo trafil. Míra. Seren jednou z buchty je. Pro. Dá. Já ti navrátím tyto itemy. Děkuju. Pro lávu si pak dojdi, jo, to se nechtěl už pro ní dojít. To je dobrý. Pohoda. Uděláme, jo, ona už je truhla, dobré. Já jsem ji udělal, že jo? Tak a tady ten spodní řádek bude na šutr, protože to bude nejvíc. Tak ho dáme. Víš, co bych se možná udělal? Počkej, ono to tady je. Rotten fish, tak já jdem upít, ať je... Aha, ono nejde. To dělá. Takhle, jo. Jo. Ty iron. Proč ta rotten fishka nejde upést? Tak, Dynamo? tada. Myslíš, že se mi dá ten black sand... vy... jako udělat... To je drouhor, do toho můžeš hodit 1000, pokud vím, 1000 toho cobblestone. Že shiftem bereš tak a normálně jenom dáváš, normálně klikáš jenom po tím zase druhým. Jo? A když dvakrát klikneš za sebou, dáš tam všechno. Jo? A je to na 1000, jo? Tedy. Tady máš ještě ty melouny. OK, to je pěkný. Ale to je jenom na jeden určitý item, ne? Mhm. Jakoby já můžu udělat, na které jsou 4 na 4 itemy, že jo? Hele, když dáme ječko, tak jsme se jako moc neposunuli, a zatím jako jediný, kde vidíme normální biom, tak je tady za tou vodou, tak já bych tam zašel, ne? Já už jsem tam byl. Safe, Je to tam enable lepší jak on. tady? Za tou vodou tam je, jak když se koukneš na mapu, tak když půjdeš dolů a pak půjdeš doprava, tak tam je ta věž. Jo, ty jsi mě Jo. jako posílal ten obrázek.
to je? Já nevím, to po mně šlo. Jako vypadá to dost funny jako ta věc. No, Já vím, ale ono to bylo naspídovaný, jo. tak já bych se možná přesunul tam, ne? Do toho. Tady bych možná nechal jako No. zatím nějaký věci, vzal bych jenom nějaký ten tak, tam bude hlavně i jako dřevo, který my tady jako No, nemáme. Já tady nechám 8 uhlího, zbytek vezmeme. Aha. Vezmeme No, vezmeme nějaké to kde dřevo. máš hrány, že jo, ráno. Mhm. jo. Ono je Na tom jako, dal ono je jako 13:00, ale jako je tam to mají blázen. 15 večer, no. Jak se to vybírá z toho? Shift se shiftem bere stack a levý, anebo i když jenom chceš jenom tak levý. A já bych tam pak možná udělal nějakou pořádnou farmu na melouny, protože to je zatím jediný zdroj jídla, který máme. Mhm. Je jako na Tak. způsob jako je tady to, akorát mnohem větší. Mhm. Já mám jenom jako za kousek objeveno, že já skoro že nemůžu to vám mu dát, že jo, abyste viděli. No. Já mám také kousek, a jak jsem byl pro tu vodu, tak ten kousek tam mám, že jo, nějakej. Jo, já už jsem byl nahoře, tam jsem bral ty melouny. Já nemám. 3, 2. Sekerku si uděláme. Dal těžit, ale na druhou stranu. Jo? Bude ještě noc a jako těch červených teček na té minimapě, to se mi vůbec nepáčí. Já slyším hudbu. Já ne. Já slyším někoho se smát. Dynamo! Čas jsem se tě lekl. Vemte si Dynama. Oči? Mhm. Uhni. Když dáš F5 a koukneš se do tohoto rohu takhle. Ale musíš mě nechat pustit, víš? Díky, můžeš. Mám malou jeskyni. Ale nejdu. O, já tam nic nevidím. Ne? Mám jeskyni. Ale i co něco se sem vlezlo, tak je něco bouchlo. To jsem byl já. Aha. Já tam nic nevidím. No tak se Máš oči. na stream, jako to mě to má, jako musím říct, že já ten stream mám zapnutý na druhý obrazovce. Více musíš se kouknout doprava, aby si to viděl. Aha, takový červený očička. Mhm. Ale jako já na tom streamu reálně vidím víc světla. Jak ve videu, jak ve hře, jo? Jo. A ty očička se mi nepáčí, oni zmizely. No věřím, protože se ani mě nelíbijou. Zase vezmu 4, 5, 6, 8. Kristiane, běž ven. Běž sám ven. Ne, pojď. Kristiane, běž ven. Tak. Dělej. Dělej. Jdi ven. Dělej. Jdi ven. Až seš low, jdi ven. A jedinám ven. No jako reálně streamuju 3/4 očky. Kristiane, jak jíte proběhnout se venku? Běž si ven. Nechte se, děti. Ne. Proběhni se venku, Kristiane. Super. Tu milion skeletonů. Koukej, chci to tak 3krát ještě. To už je den.